Teď máčím Bčko, jak se to zavřel. No. Možná Martin zavřel. Vedvo. Jo, si zavírá. No, navigace sice je nakreslená, ale nenaviguje. Souměře na Kunratice, no, jako je to nejblíž k tomu, ale když to se uvidíme potom, no. No. Ty vole. No, to je hodně. No nás snad málo, vole. Tak oni přijedou Křivda, určitě. To tam bude přímo jak mimo. Křivda, Mejbor a takováci. Možná Bělá přijede. Tohle je dole něco práce, ty vole. Jo. Kam? Že tady ne, že máš jít jako okolo. Podle tohohle. Jako na Muckov, jo? Tohle jakoby míří na souměř, jo jasný. A tady do lesa někde. Odbočka. Tohle je to zpoždění zase, vole. Kam teď? Tady do odbočit. Na kontakt. Jo. Ale nevíš, jestli to tam bude, viď? Tamhle je to, vidíš to? Takže někam tam musíme jet směrem. Vidíš to? No to bylo někde tam. Tamhle, vidíš to? Takže někde tady okolo a dolů. Nebo nebude tam někde ta cesta? Vůbec nevím, nemám ponětí. To je pod těma sloupama, hala. Jo, Tam by měla být cesta, ty vole, od toho. mezi Souměří a Muckovem. Jak je dole, teda mezi Souměří a toho, viď? A tam bychom mohli odsaď. Tam to vlastně i bylo. Musíme zpátky. A nebo tady je dolů cesta, ale to nevím, jak se napojuje odsaď. Tady je hráz, to neprojedu. Jo? Jo, je tam cesta nahoru pod ty dráty. Je tam dole od toho, je tam cesta. Vidíš, tady to jsme šli zpátky přece, jsme šli za psama. A byli jsme až u těch drátů nahoře. Takže tam někde by to mělo být. Ale já to zkusím z té aplikace, na navigace, ale to je, víš co. To se půjde pod tím nízkým. No, Tam se nedostaneme, si myslím. protože je to tamhle, vidíš? A to je přesně jakoby proti. Jak jsme koukali, tak to bylo někde vedle. No je tam nízký porost, ale je to jakoby na té straně, jako když pojedeme teď, tak to bude vpravo.
dobře cítit. A tady dole doprava. No. Já nevím, jestli to pochopili, vole. No jo. To je hodně na piču. No, ty vole. Ty vole. To je prostě na hovno. Zavedle. Ono to šlo jako šikmo takhle, takže tam to bude někde vedle toho. Horský taky nevytočili podle mě. Někdy je cesta trnitá. To vypnu asi úplně, ne, svítí to. No, kolečkem vypínáš, malým přepínáš. Jo, jo. Připrav mi ručku, ale ještě ji prosím tě nezapínej. Ale, no, tam je kozelčák. Tohle to může po tom poli možná taky. Tam koukám, že jezdíš všichni po poli. Tady je jedna nějaká. Teď se s tím... Ty vole. Nemůžu, ale můžu se mu to vzít. Vole. Čau, my jedeme na výjezd. Jo? Dobrý, čau. To naplní klimatizaci. Má smůlu. Jo, my jsme se dostali za to. My jsme podcházeli dráty přece tam No, nahoře. my jsme se dostali teď, jak jsme koukali. Z druhé strany. Z druhé strany Jo. nahoru po louce. Vidíš něco, že bychom byli na místě? Ještě vejš. Musí vejš. Ty vole, jak já tady odsaď vyjedu. Nahoře se dá otočit. To teď někde v tom lese, ale vejš a někde tady na té straně. Tyhle, co tam ty lidi dělají, jako by, vole. Tady nikde nic není vidět. Tady před náma. Před náma. Dej tam tě na místě. No, před náma. No, tady před náma, dej na místě. Jo? No, já mu dám. Jo. Na místě? Jo, je, no. Jo, tady už to vidím, jo, jo. PPM 100 z DHTC 341 příjem. Ještě tamhle kus. No. Ale tamhle. Tady jsou skály. Tamhle. Ty vole, on mě neslyší tady, jo. PPM 100 z DHTC 341 příjem. Uvidí správný příjem. PPM 100 z DHTC 341 jsme na místě, jdeme provádět průzkum. Dispatch 41 správně rozumím. PPM 100 z DHTC 341 mám pro vás zprávu. Uvidí správný příjem. PPM 100 požár ještě teď momentálně 50 na 50. Jsou tady malý stromy, takže to jezdí po těch malých stromech a zajedeme se, musí všichni pod drátama vysokého napětí. No, správně rozumím, prosím se s váma na místě, to vaše druhý auto příjem. Všem bude už na místě. Ivan, prosím se, Tachovský s velkou tam budou za chvíličku, jo, příjem. Stavte se
Jo, správně rozumím.